Takže čus všichni, vítejte u Ilešova videa z Minecraftu a dneska jsem tady s Matasem. Čus. No a dneska si zahrajeme mapu, která se jmenuje nějak Find the Button. Jo, to znáte všichni, prostě musíme najít v určitém vyhrazeném prostředí tlačítko. No a určitě se podívejte na Matasův kanál, dám vám ho do popisku a rovnou tohle video stopněte a dejte mu tam odběr, protože příští video z nějaký takovýhle mapy bude právě na jeho kanál. No a my už se teda dáme vrhnout na samotnou mapu. No a ještě jsme si řekli, že ten, kdo najde méně čudlíků, tak bude muset stát u zdi a ten druhý, co našel víc čudlíků, tak ten mu napálí ten svůj míček přímo dozad, že jo? Jo. Hustý, pojď sem. Pojď sem. Šlapni na to. Dup. No pojď start, tady. No tak to startí. Stage 1. Pojď jdem. Schválně někdo ho najde první. Já už jsem ho našel. Fakt? Jo. Ano. Tady za stromem. Uka. Jo. Aby se to nestalo. Ale tady to bude určitě. Ale tady je šulkos. Aha, no tak rypej, čemu přejtě si tu celku tady. Rypsen. Na náfem, the bottom not here. Ups. No tak seš... A kurva. Tak čus. Plavděli. Možná, ne, je tamhle, už ho vidím. Je tady v houbě. Houbici? Jo. Vidíš tady? Uní kreténe, debilní, vjebanej, čuráckej. Au, počkej! Kde? O! To musí každý zmáčknout, meci. Co je tady? Má nějaká sračka. Hej, čum, to je Harry Potter! Kde? Hustý. Hustý. To je jako, že z Harry Potter nice. Pojď mi, to bude v tom kroužku někde. Já myslím taky, no. Ale musíme tam doskočit a já ještě jednou skočím a jsem mrtvej. Kruzi. To bude v tom kroužku, to je jasný. Tady v tom to není. V tom u mě. A ne, ono to není v kroužku asi. Hej, to mě po sekundu. No tak já mám jedno srdíčko. Tak už tě neskákej. Ups. Hej, ty vole. Ups. Pojď si kolečku hledat, já ještě nechci si dávat, nechci být noob. To zvládnem. Jo, ale tohle je taková otravná mapa docela. Hlavně nepadej, kokote. Louskačku, vole. Sakra. Já dělám si pranky. Přijde, co je hned, no jsem někdy zasedli. No. Čum na něj, takový píčes. Ty vole, tak se potně. Jak se potně. Takový posel. Hej, to bude na tom Harry, to je, určitě to bude na tom vozíčku, nebo co to je, vole. Tam je, to na, tam je něco napsaný, Nimbus. Takový poslové. Zase po druhý, vole. Co tam je napsaný, vole? Nimbus 2000. No to není žádný hint, vole. Tak to jo. Ty vole, se ještě nechci zdávat, vole. Já taky ne. Ale asi budem muset. Ale vole. Ale tady je víc, vole, těch... Jsi na mě. Čum tady, musíš skočit do tohohle pileru, protože tam není vchod. Já už na to nemám, Už prostě nemám. Konec! Čum, je to tady prostě, prdni se na mě, Já už to prostě... A zmačni to. No. Kamo, tak už konečně, vole, už konečně. To je Preston.
ve mě byly v krku, kurva, už zase. Jak to se narvalo, vole, zase. Hej, takhle... Ne, v hlavě to není. Mohlo by. Ty koukot, já za to nemůžu, možná... Ne, není. Počkej, tady jsou nějaký skleničky. Kde? Tady, vole. Grrr. nice, vole. Hej, Děli, vylez na to modrý, Je? Ne. Ani Saša tady není. Pojď hledat ze vzduchu, jako orel. Tam, vole. Jež to bude v té lávě, ty zmrde, já ho tak nenávím tohle. Tvůrce, to je takový, vole, prankster. Tady to není. Tady to není. Hej, musíš stopni si tady na to stage 4 a můžeš a respawneš se tady. Mamo! Ne, není. Počkej, tady jsou nějaký... Jak ses tam dostal, vole? Normálně je chumpoval. And nope, the button is not here. To je čurák skurvenej. Kamo, já už ho mám. Ne? Ne, nemám. Jo, tak to tam bude. Aaaa, máme! A čekej, nebo nemáš koule. Pokem kam zdruneš. Jaz. Kde? Tam, jo, už vidím. Hele. Čum bradavky. Kuka. Čum nip. Nice nips. Taky mu šáhním na nip. Ty táhni! Ne! Já jsem stuklý stýka. A já mám jedno srdíčko. Takže 3-2 pro tebe, zmrde. Zmrde. Taky máš stejnou taktiku jako já. Oh. Hej lol. Čum, já zničím obrazy. Podle mě za těma obrazima to nebude, vole. Mám. Ne. Tady za enchanting tablem. Jak? Jupi. Tak jo, kámo. Takže 3-3. Za tím enchanting tablem. Tak pojď nova. 8, vole. Tak pojď, kurva. Nebude to v tom shulker boxu, ty vole? Ne, to ne, vlastně to se musí stisknout potom. Já nemám moc, vole, zkušenosti s těma novýma blokama, protože já jsem s nima moc jako nemanipuloval. Chápeš? Mám. Co? Já si to nepřeju prostě. Ale počkej, no ty nube, vole, nube, pojď sem. No, už já, to... no já čekám. Níce. Co je ty? Do škundu, 4-3, vole. Níce, ne. Jsem dobrý, ne? Míce. Míce. No čerti se, etutku. Nedrž hubu, vole, už. Klid. Hlavně dejchej. To bylo docela quick to minulý kolo. Nebylo? Jo, bylo. To minulý přece, to jsem vyskákal na ty shulker boxy a měl jsem to. Aha. Já nechci. Ne, prosím, ne. Když se to pak zase nepřeju, aby no. Ale se zároveň to přeju. Já si to také nepřeju. Hej, a ještě pravidlo, nesmím se bouchat do druhých. Jo. Protože chápeš, to by mohlo znevýhodnit. A jestli bouchne jeden, bouchne druhý. Jo, a pak bude fight. Ne, prosím, ne. Kde je ten vymrný čudlajs, vole? Čud. Já se lek, ty debile. Čeho, vole? No tebe. Do prdele, vole, kde je? Hej, mě z toho svědí šourek.
Ty vole, já se lek, ty vole, že jsi to našel, nebo že se byl... Já to dobře. Já to zvládnu, to najdu. A nechoď za mnou, ty noobe. Já nechodím za tebou, vole, já to tady berhledám. In the jungle, the mighty jungle, the button sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle. Ne, ten villager to neprodává, jsem zkoušel už. To mě nenapadlo, to je dobrý nápad. No mohl by, ale. Mám. Ne. Uop. Já jsem dostal jump boost. What the f- ne. Ne, prosím, ne. Mamo! Ne. Je v té hlavě té holky. Jak ses tam dostal? Jupi, mám to. Thanks for playing, co? To je konec? Jak to? No 9. A to je... To je...